Opět po roce proběhl na základní škole Boženy Němcové projektový mediální den. Každá třída měla naplánovaný jiný program. První třídy sledovali loutkovou pohádku, poté připravovali osnovu a kreslili ve skupinách. Druhé třídy vyrazili k hasičům a například sedmé třídy se vypravili na průzkum meteorologické stanice. Děti se s tímto dnem seznámily před mediálním dnem, před dnešním dnem, aby věděli vlastně, o čem ten mediální den je. A dnes probíhá tedy toto téma, mediální den ve škole. Třetí třídy navštívili galerii a na téma mediálního dne zpracovávají ve třídách po ukázce z galerie různé časopisové a novinové články a sestavují vlastně noviny své třídy. Mají za úkol mi dát vlastně nějaký rozhovor k úkolu, který dělají. To znamená, že celá skupina plní předem zadaný úkol, aby si to společně prožili a potom byli schopní mi jako skupina podat o tom nějaké svědectví, nějakou výpověď. Uvidíme, jak budou reagovat, jsou to třeťáci, takže poměrně malí děti, ale loni to zvládli naprosto bravurně, takže uvidíme, co udělají teďka ve světle mikrofonu a skutečné televize a uvidíme, jak se jim vůbec podaří celý ten úkol splnit. Dala jsem jim zadání, že nebude mluvit teda jeden jako tiskový mluvčí, ale že se může celá skupina doplňovat, takže jsem zvědavá, jak na konci se s tím poperou. Vy jste prý na základě jednoho kousku obrazu sestavili celý. Jak se ten obraz jmenuje? Ten obraz se jmenuje Krajina se zříceninou. Víte někdo, prosím vás, kdo je autor toho obrazu? Kdo ho namaloval? František Antonín Hartmann. Bezvadný. Jak ten obraz je, prosím vás, velký? Můžete ho někdo, prosím vás, opravit, jak, když mi ukážete rukou, jak ten obraz je zhruba velký? Není tak velký, kolega asi úplně přesně neviděl, co jste skládali, ale když se podíváme na ten obraz, líbil se vám? Ano,